Ahoj, ahoj, tak vítejte zase v Elitu. Tentokrát se jdu podívat zpátky do nějakých anarchistických systémů, respektive do systémů, kde jsou frakce, nebo frakce, které jsou anarchistické. Proč tam jdu vůbec do něčeho takového? Protože chci najít nějakou stanici, kde bych mohl zase něco vylutit a úplně zase nepotřebuji, abych tam někde někoho zabíjel. Abych tam někoho zabíjel bezbranýho, ale jako bez bounty, nevinnýho, toto slovo. Takže vím, že tady je ten systém, ten hujke, nebo jak to jo, to je on. A tenhle ten systém má pod palcem frakce, která se jmenuje Brotherhood of něco, jo, of teda mater. A má, je to velký systém a mají tady toho fakt hromadu. A když odfiltrujeme takhle očima jenom ten Brotherhood, tak vidíme, že třeba, já jsem si tady vybral, jo, třeba tady tenhle ten Astrophysic Installation. Mělo by to být velká stanice, která, jo, high-tech, velká stanice. Mohlo by tam být zajímavé materiály, takže hurá do toho a půl je hotovo. A nebudu to říkat, jsem říkal, takže to neříkám. Jak cancelt? Tak, já si myslím. No, mezi tím jsem tady vylít z lodi. Teda z lodi, ze stanice. Takže dolítneme tam. Na té stanice, toho. Ať se to čte, jak se to čte, nemám shine vůbec, jak to přečíst, tuhle věc. Podívám, u koho mám bounty. Democrats by Kouzu. Proč mám u těchhle si? Nevím. Jo, já jsem asi tam někoho zabil. To se stane omylem. Každopádně letíme do toho hujku. Nebo jak se to čte. A tam si to vyřešíme pěkně všechno. A budu hledat pár těch stanic, takový, který jsou hlavně zapnutý. To je můj teď hlavní cíl, protože když zase budu hledat jenom ty, kdybych jen tak někam přijel, tak to není ono, prostě chci, aby byla zapnutá, abych ji nemusel zapínat, a aby byla normálně funkční a mohl jsem se tam infiltrovat, vypnout ty, jak se tomu říká, alarmy a tyhle ty systémy a prostě postupně to udělat úplně dle nejlepšího svědomí a vědomí. Tak. Letíme 3700 světelných sekund, což je brutálně daleko. Ale ne pro lodě v Elitu, protože ty letí nad světelnou rychlostí. Tak. No, 5 minut a zrychlujem, že jo, takže. Jo. Tady to slowdown, co se tam objevilo, tak to znamená, že jsem vjel do gravitačního pole nějakého objektu. A že mě zpomaluje, ne jako abych já zpomalil, ale že mě ten objekt zpomaluje. Tak. No, jak letím dál a dál pořád od té hvězdy, od těch věcí, co je nejvíc tady v tom systému, tak ta rychlost se zvyšuje, jo, teď už 27C. A myslím, že 27C je warp 1. A nebo pokud je to warp 2, jakože druhý warp je třetí mocní na rychlosti, jo, jakože po třech, tři na druhou je warp 2, což je 27C, že jo. Teda na třetí a to je warp 2, jakože plus 1, tak, jsem to řekl špatně. Sorry. Tři na třetí, takže 27 by měl být warp 2. Jo, že to je jako plus 1. Ale ono těch interpretací toho warpového ze Star Treku je hodně, takže. A nebudu tady za sebe dělat nějakého trackýho, protože fakt vůbec, jo, jako znám Star Trek, ale nejsem
ani nejsem takový fanoušek, abych v podstatě mohl říct, že jsem super fanoušek nějaký. Vlastně znám to, má to svoje pozitiva, negativa, ale tam asi končí tak moje štěstí, jo, s tím, co vím. Šmix. Za chvilku přestaneme. Doufejme. Tak. Jestli ta stanice bude vypnutá. Tak si ji zapnu, no. A pak zase vypnu, akorát mě naštve, já bych chtěl hrozně ten power regulator, takže jako bych... Takže bych preferoval, aby byla zapnutá, jo, ale... Samozřejmě, když nebude, tak si ho zapnu, no. A pak se zase vezmu zpátky, no. Tak přestaneme, no, světýlko tam je, ale to, tam takhle se jeví všechna, všechny ty stanice, i když jsou zapnutý nebo vypnutý, takže zatím bych počkal z hurá a jásáním, jako v amerických filmech. Stupňů je dobrý. Tak namíříme to trošku nad to. Tak. Tak. No to fakt vypadá zapnutý, člověče. Tak to je pozitivní. Zažádáme normálně, nebo přestání. A se nějaký vlny tady vyrábí. Uvidíme, no, kam nás to dovede. Tahle stanice. Tak. Nevím, jak ti... Loles, když mě uvidí, jestli nezačnou rovnou střílet, tak to nebudu úplně pokoušet a prostě to zkusím, no. A uvidíme. Přesně, ono to, jako to Loles znamená něco jiného, než když mají bounty, jo. Loles prostě jenom znamená, že jsou v anarchistickém systému anarchisti. No, jako bezvládní. Tak. Někdo tady jde. Zkusím se k němu přiblížit. A prostě uvidíme. Wait, commander. Want to make sure you're behaving yourself. Aha. I thought commanders always respected the law. Get going. Okay. To vypadá dobře. Takže teoreticky můžu vypnout štít teďka. A první, to je tenhle typ stanice, jo. Takže CMD je hned tady. A hned tady se do něj nedostaneme. Protože tam je potřeba dvojka. Ano. Takže já si tady hned čornu trojku, opatrovíš někde. To bylo, tamhle. Víte tu gravitace 0,05, to je ideální, protože můžu skákat vysoko a dlouho. Tak. No dobře, tak jsem chtěl trošku jinak. Pak je nějaký. Tady bych měl vidět toho trojkaře, jo, tamhle je okno. Vždycky musím zorientovat vždycky, kde jsou okna. Tady bude chodit nějaký s trojkou, podle mě, jo, to je on. Tak.
Takže musíme jenom počkat na svoji příležitost. Hezký, že je tam. Aha. Nemají bounty, tak já doufám, že jsou loles. A tady jsem teď promarnil. Prčic, já jsem se chtěl zkoušet, jestli má bounty nebo ne. Come on. Ale by to bylo lepší tam z toho okna, ale to, tam se neudrží, že? Se neudržím. Ne. Zpátky na rantl. Jo, teď jde zpátky. Chcem vysledovat, jak chodí. Jo. Nedosáhnete moc daleko. On pak půjde tam, že jo. Až tam půjde. Půjde? Ne. Jo, ne to, no, to asi udělám nějak jinak. Takže jak to uděláme? Manu. Já se potřebuji dostat přes tu jedničku a když se vlezu dovnitř, tak už se tam nějak dostanu, že? Tady nikdo není další. Že teoreticky bych se tam mohl dostat. Ale tam nikdo není. Nikdo? Jedno. Dveře jsou sice furt otevřený, ale to mě teď jako nějak moc netankuje. Tak. Sorry. Tak. A první co udělám? Asi skennu tady toho dvojkaře. Abych měl alespoň nějaký access, jo. Tak. Že dvojka je... Sice to není trojka. Ale... It's something, takže... Co dokážu dostat sem? Tady často bývá... Jeden týpek, který chodí tam, ale vidíme, aby nevlez mi sem, že jo. Ty zvuky se tu všechno klipe. Jo, ten se tam občas zostane. Nesmí otevřít ty dveře, no. Evidentně dobrý. Takže jdeme infiltrace. Tak, tady si vypneme toto. Teď já můžu... Ještě já si nechám tu dvojku, protože ono se hodí na ty panely, že jo, potřebuju někde trojku třeba. Z
Stahuji, 56 vteřin. Jo, a věřím, že ten je tam dole, ten scan. Bezpečnostní, jo. Takže, já se vrátím zpátky. Vypneme ty alarmy, co jsou tamhle dole, v tomhle místě budou. Jo, tam je ten týpek, který má dvojku zrovna. Stáhni to, šup šup. Až to stáhne, tak... Je blízko, ale ne pode mnou. Tak. Jedu. Už to skoro máme. Tak a teoreticky teď bych se měl dostat sem k té trojice. A se teď zjistím, kudy on chodí. Lol. Jo. Že on pak přijde vlastně sem, bude chvilku koukat sem a pak bude tam, že jo. Což bude moje příležitost. A to jsou ty věci na to vypnutí, tamhle jsou data. Ne, nejdřív jsem říkal, že vypnu ten... ty... jak se jmenujou? Alarmy. A další přístup do stejné místnosti. Teď já musím počkat, až tamhle ten projde. Tak. Jo, tenhle mě nesmí vidět přitom. Moc proměných. Tak. A ten půjde nahoru, tak ten je v klidu. Potřebuji, až ten voják půjde tamhle ten zpátky, že jo? Tak já ho zapnu. Ve smyslu zap. A... Už jde po těch schodech. Tam stojí dlouho, co? Docela u toho skeneru. Už jsem mohl pojít dvakrát zpátky, no. On se tam jenom podívá a půjde zpátky, že jo. Musím odevřít ty dveře teďkom. Tyhle můžu. Tam ty dveře. Jsou někde data? Ne. No, spousta hezkých věcí. Jsem se clean. Ale pořád mám jenom dvojku, já potřebuji trojku.
Ten má co? Ten má dvojku. Štěstí tamhle to zatím nikomu nepřipadá moc podezřený. No, jdeme nahoru. Máme vyplý alarmy. Takže teď se musíme jenom dostat. Pojď schodek nahoru, ne, na chvilku. To je asi jednodušší dozít tu tady. Kde je? Tamhle. Jasně, on teď půjde sem. Chvilku se zastaví, bude čučet na tu konzoli. No a pak půjde zpátky. A to je naše příležitost. Hlavně bude mít trojkový, konečně trojkový věci. Jdeš? Co? Jdeš? Jo. Co otočil tam trošičku? Tak. Naklonujeme si tvůj profil pěkně. Tak. Yes. No a můžu mezi tím tady koukat, kam dosáhnu. Tohle se data asi vypnu. Už nedosáhne. Počkáme, až se to stáhne. Pak to vyřešíme. Nesmím zapomenout je všechny projet s tím skenerem potom. Slušnou bom, ty 30 000 na sobě má. Jo. No, zkouším, co se stane, že to udělám víckrát. No. 70%. A zkusím pak ještě tam toho týpka, co tam chodí vzadu. A ještě toho dole. Takhle, no, se bych mohl ušít, ne? No, se můžeme. Tohle je jedno z takových těch dobrých míst. Tady je hodně těch dražších věcí. Dívám, jestli není něco. No, stejně budu muset zpátky do autíčka. Takže já to ještě nejdřív tady povypínám. Takže všechno tady ta dělá. Se líbí, jak to vibruje celý. To je hezký. Anti-ship turrets disabled. Tak. Skenneme si toho spodního pána. To jsem stáhnul, ano. Něco? 17 tisíc. Not bad. Not bad at all. Tak, zkusíme zaživa naskenovat toho horního. Jenom bude taky možná příjemnější tu bounty dostat a ne, nemí furt jako... Places in the galaxy you chose to come here.
Yes. Tři tisíce, no. Tak, to je tu ten. Spodního jsme naskenovali, tu toho jsme naskenovali. Tak. Vybírat nebudu, protože by přilákalo pozornost. Teď já hlavně musím dát pozor, abych nevběh někomu tady přímo. Ok, vědec. Scientist. Tak, jenom to dáme do lodi a jsem zpátky. Tak, Diamondback má výhodu, že má vzadu ten... tuto. Lékárničky a všechno si. Musíme tady rovnou odstranit, protože... no, potřebujeme tady chodil. Jo, 16 tisíc. Super. Alarmy jsou vypnutý, takže můžu. Jdeme zase do toho patra. Budu pokračovat v tom lootingu. Takže tyhle dva. Tady byly někde lékárničky nahoře. Tak. A ty skřínky, kde to bylo? To bylo tenhle v tom Operations? Ne. Já jsem ještě vůbec nebyl, takže... Tahle. Huhu. Už. Jsou všechno věci, které se dají prodat, případně. Tak. Ten je naskenovaný. Tam ještě tamhle skřínka dole. Tak a tím bude mít command center hotový. Pěkně. Tady už nic nezbylo. Tak. Scientisty v pohodě. Tak, co tu mají dál? Facility. Takže, teď jsme řešili command center, že jo? To bylo... tady. Jo. Science facility. Která to je? To naproti. Co to vrátíme si do té lodi hezky. Tak. Není ta žádná, tak. Dobrý, jdeme na to. Science facility, to tam je ta dola. Jo, ten výzkumný centrum.
Já jsem taky to zapáknu rychle, jak jsme na tom. Bounties. No, co nám vyplatí. Tak. Tak, máme trojku, takže můžeme vesele vstoupit. Tak, je tu nějaký ten? Není. Nahoře je tamhle někdo. Tak. Kam pa půjdeš? Okay, sorry. Jo, tam jsou dveře. Chodí. Skoro měl za to, že jich tady bylo víc, no ale... Oky doky. Tak... Dobře, já čekal víc, že tady toho bude než nic. Skoro nic není. Co tam otevřeli ty dveře? Někdo vlez. No, I'm not. Jsme to byli, jo. Tady ta skřínka nám se zajímá, no, no. Mně teda. It's something. Not much. Ale jako, něco tam je. No, tohle je lepší. Dobře, no. To nic nebylo. Spodní patro. Jak už? Co zbývají data? Not today.
dělat tohle. Koukám ta textura tady na té zemi. Tak. Ne, že úplně se ho zadaří. Nevím jasný, kam tohle vede. Tady dole bude potom power, power center nebo... Nebo výstup, ano. A tím pádem máme tuhle místnost, teda místnost tuhle... budovu vlastně projitou. V tom případě já použiju rovnou, to je ten... věc. Podívám se dál. Takže tohle byl science... věc. Tak, pak máme command center, tam jsme byli science facility 2. No, možná jedna, tak. Takže se nejdřív dojdeme do lodi. I'm gonna scan you. Don't mess around. Caught you red-handed! It. Probably. Jeden mi tam chybí, byly tady tři, že jo? Ah, už nevidím, 16 tisíc. Další 16 tisíc. Pěkný. A se podívám, jestli bych se dokázal dostat teďkon. Na své lodi teda, ono je přesně na druhé straně. Pěkný. Já se mezi tím pěkně dobije. Tak to... vyprázdnit, vyprázdnit. Data žádný. Žádná nebyla. Tak jo, jdeme zpátky do toho Science Center druhýho. Jenom takový rychlej. To je tam černá, jasně. Okay. Probereme cleaning. Hmm.
see someone new. Okay. Přejde. Tak. No, většinou chodí jeden člověk. Když si to tady tak jako projdeme, no. What are you doing? Sneaking. Oh my god. Se skoro plno. No, jak 120 sekund ještě, jo? Je to ještě nějaká skřínka někde chytrá? Nevím. Nebo jsem slepý? Už tady nic nevypadá, že by tu něco bylo. Bych to asi taky prohlásil za hotový. Pak se půjdeme podívat do habitátů, do těch obytných částí. A pak power plant vypneme. Stanici vezmeme. Power distributor, ne, regulátor vlastně. To. Ještě tamhle nahoru, tam je přece ta kancelář nějaká, tam jsem ještě nebyl, tam musím taky projít. Tohle se mi líbí, jak se to celý klepe, když někdo přistává. Pěkný detail. No. 64 sekund ještě. Tak. Prostě počkám, no. Kolik máme bountych? Prostě 60, 10, což je 70, k tomu 20 je 90, k tomu 30 je 120 a k tomu 40 je 100. 60 se ukrolhuju nahoru i dolů, takže dobrý. Takovýhle výlet 160 a ještě hromada materiálu. Dobrý. Tam v tom souboji, v těch dveřích, kde tam byly ty tři, tak to už jsem měl trošku namálený, jsem přece jenom úplně zdatný v tom, ale
Nějak se mi to nakonec podařilo, ale... Jsem viděl na jednom videu, to se mi líbilo, že když hodil ten granát, který sundává ty štíty, nějaký to NPCčko takhle, tak ten hráč, co to hrál na tom videu, tak vypnul štíty, aby o ně nepřišel a pak je znovu zapnul. Si easy, jo, jakože to. Tak, to už se mi začíná to, doufám, že tady toho nebude tolik, protože už mám jenom 3 místa. Okej. Tak, ačkej, co tu máme, tohle je důležitější. No, a pro tohle si přijdu za chviličku. Takže se sem ještě vrátím, dobře. Ale tím je to opravdu hotový. Furt jsem nenašel ten dobítko. Budu asi zvenku. Jsem čekal, že je tady teda. Není. Ale ještě skřínky, ou. No, prostě jsem ještě musím jednou. Tak. Problém. Jenom... Musím projít celou tou základnou. A ona je velká. Nebo jak přeskáčeme. On si v tomhle tu vždycky odpočine. Může pořád sprintovat. Že během toho skoku, i když je to sprint, tak vlastně nesprintuju, protože on jenom letí a odpočívá. Ty už se zase hromadí. 836 budu muset vyřešit potom nějaký ty optimalizace. Nazdar. Jo. A on mě teď uvidí, že tam jdu. Tak třeba se ještě otočí. Že tu nejsem. Máš štěstí, Marcele. Tak, zpátky tady těch skřínek, jsem chtěl říct mřížek. Mělo být všechno. Hopefully. Tak jo. Tak jdeme najít. Co dělám? Jdeme najít ten... Okej, vezmu to po schodech. A já se štěl ty dveře, jak se furt otvírají, když sotva jimi projdu. Tady počítač, ale tady ještě něco se válí. Tak to vezmeme.
Tady už jsme byli. Tady nic nebylo, to jsme všechno projeli. Prázdno, vyprázdnino. Jo. No. Dobrá. Takže. Terminál. Tak, tě jsme udělali Science 2 a jdeme do habitátu. Který je 112 metrů tam tím směrem. Jo. O. Orka. Kriminálníku. Jaký kroky, ale jsou si moje. OK. A druhý patro, ještě podíváme semka, ale to je se něco válí. Tak. Jo, tak to vezmu první zleva. Bývají občas docela zajímavý poklady. Přesně. No, to je ten, co potřebujeme, protože jsme utratili při veškerý tý vylepšení toho. No, tím máme plno. Ještě podívám, jestli na tady najdu. To jsou asety, zlaky asety, dobrý. A tady asety, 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 oh yeah. Tak, zpátky do lodi. Tak, první zleva a pak ještě to, tak. A tam je další grafín. Metal coil. OK, tak zpátky do lodi. Se fakt těším, až si jednoho krásného dne. Vylepším ten svůj svět toho inženýra, že tam budu mít tu možnost mít těch 60 a nejenom 30 těch předmětů. Tak. Při tohle to pobíhání pořád sem a tam to je. A. Tak. Vlastně příjemný exploit. Zatím vyskočím, tak on odpočívá. Vlastně jako letí vzduchem. Tak, druhý. A vpravo. Tak. Někdo doma? Anybody home? I don't think so. Takže... Oh yes. Tak. Bude vřeno. Nedbá vůbec na bezpečnost, tady mají to. Tak. Dobrý, tak to byla teda druhá. Teďka ta prostřední. Tak počkej, prostřední žádná není, takže teďka ta vpravo a pak ještě druhý patro. Tak. Anybody's home? Nope. A šup, prohřej to.
vypadá, že se pojedu hned zpátky do lodi. Tak. Tak tu tamtu si nechám úplně na konec. Dejte to poslední bedinkou. No a už půjdeme do power centra. A ještě je tam druhý patro. Prohřej to. Vrchní patro. Tak jo, nějaká starší jako skákavská kajutka tady. Že anarchisti by měli mít šéfa, ale dobře. Tak, tohle všechno vezmu v dalším běhu data. It's a thing. Prodat se to dá vždycky. Asety. Zboží, zboží. Cool. Dobře, takže sem se ještě vrátíme. Což si pojďme, jestli nějaké asety nejsou tady rovnou. Asety, dobrý, to vypadá, že bude zboží. Tak, aspoň si to potvíráme. Co máme tady? Asety. Ať toho vezmu co nejvíc rovnou. A to se zboží. Tady by mohly být zase asety, co? Ano. Asety boží, jasně. No to ještě půjdu dvakrát. Ty krása. Dobrý, ale... Tím já končím vlastně habitat. A... Až to ještě teda... Jedno zase dostanu. A potom už půjdu na elektrárnu. Oh yeah. Skoč to víš, že jo? Tak jsem se tou lodí měl přestát už blíž tam. Nebo použij to sarví. A poobížit už to tím sarvíčkem.
I am. Tak, tady jsme chtěli vybrat tady tu skřínku, to už máme. A toho druhýho. A tady vezmeme určitě haš. Translátor. To, a tohle je co? Háš. No, už jsem znovu nejdu. Tak. Na mě dobrý. Takže jdeme do lodi, vrátíme to a power regulator nás čeká. Respektive to můžu udělat, takže já jdem po cestě vane tam ten power regulator, tady v té budově. Takže já si tam dojdu, rovnou ho dám deaktivovat, často deaktivuje 5 minut. A pak teprve udělám to, co jsem říkal. Tak co je tu nějaký ten scientist k tomu? Hej, tamhle. Yes. Hey, you're not allowed. Oh, hell, you asked for this. I don't think so. Okay. Power center shut down. Power center shut down. Data ještě. Máme na to 5 minut, tak doufám, že nebudou trvat 5 minut. No, minuty. Tak. A teď si nesmím zapomenout otvírat všechny ty dveře, protože pak až půjdu zpátky, tak bude tma a všechno bude zavřené. No už tu nic není, ale vlastně můžu rovnou počkat na ten power regulator a ještě tady ty skřínky budu potřebovat, jo. Prostě. Zdaleka to není všechno. Teď už jako time is the essence. Tak, šup. Někdo na mě myslí, škytám. Tak, šup, šup. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Transfer complete. Suit recharging. Fully charged. Overload complete. No, to dopadne zvednáme. Tak. Ale hůbe. Tohle stane. Chceme si udělat tu cestičku. Tak. Tady už je cestička. Tak. Super, donesem to tam. No, finální dávka a hotovo. Ještě se mi podaří najít někde nějaký ty Badness Energy paky a tohle, tak toho využijeme rovnou, proto jsem si je teď takhle to, tady odsud si ukradnu granáty. Tak, tady by měla být Badness Energy paky rovnou, no jasně, a tady je rovnou tahle, že jo, no přesně, tak hotovo. Tak a teď už bych měl mít cestu úplně krásně. Ready. Až na místo. Tyjo, krásně, přesně.
oblíbenou kouřovou podívanou akorát. No a herně to vyšlo. Ok. Teď už jenom střelím po všem, co mi přijde naproti. Moc toho nebude, protože už tady toho moc nezbylo. Co si budeme povídat? Jo. Ještě někdo živou vůbec tady. Dobrá. A jdeme zpátky do kouzu. Tak. Super bounties. A teď nevím, kde je předat, jako že oni mají různý, že jo, takže to budu muset potom... Se možná mohl rovnou tady, ne? Čekaj, já to ještě jednou zkusím. Okay. Jo, takhle. To jsem mohl, než jsem odcestoval, ale to je jedno. Tak teď jsme tady. Tak zkusím přicestovat sem. Jestli se mi nepodaří jenom vrátit ty bounties aspoň. Tak. Já jsem debil. No. Nejsem. Tak nejsem. Tak se mi to povedlo. Jsem to skoro vypnul, ten odpočet. Ne, že by to bylo nějak super nepříjemný, jo, ale... Asi by to nebylo ani i příjemný, no. Tak. Jak je to daleko? 1000 kilometrů. S tou rychlostí nebudeme úplně hrotit. Teoreticky, když je to stejná soustava, tak třeba budou mít bounties jenom v téhle soustavě. Co nejvíc toho vrátíme. Sválně. A to je ta military stockade, když jsme u toho. Jen tak jako, jenom že jako jedu náhodou kolem, jo, kdyby náhodou, jen se tak jako podíváme, jo. Military anarchy taky, Dobrý vědět. Že bych jim totiž čornul ještě jeden ten power regulator. Když už jsem tady, že bych to udělal. A taky jo. Právě pnutě. Tak tady jim asi nic nečornu. Ale můžu použít ty služby, aspoň doufám teda. Toho je 60, 30, to je 90, 20, 110, 20 je 130, 40 je 170, 170. No. Why not? Ale
pamatuju i Interstellar, když tak, no tak to je úplně úžasný. Tak jo, kolik? 186. Pěkný odhad, musím se pochválit. Tak, Interstellar ještě něco. No, to můžu rovnou zaplatit. A já bych chtěl kompletně čistý bounties. Oh, hustota. Tak. No, dobře, když už jsem tady. A teď. A tady je to vypnutý, že jo? Když tam vypnu světla teďko. Chodí tu někdo? Ne, to jsou jenom strouby. Prostě vypnutá stanice, no. Tak tady toho moc nenajdu, no. Nebo jako najdu, ale nechce se mi. Každopádně vypí. Tak. Nastavíme kouzu na Edison Orbital. Jestli se nedokáže něco udělat s těmi materiály ještě. Že bych ještě s tím pohnul zase trošku. Nedal. Je by jim ta strubka. Teď musíme počkat, to by tam dolít, takže. Tak, no máme minutu, hodinu 13. Ještě chvilku se můžu otáčet v té stanici a zjišťovat a procházet to. Úplně nechci dělat ta videa, aby měla 3 hodiny. Tak. Kopra MK3, to je dobrá. Šup. Že je to za planetou? No to víš. Využijeme brždění planetou. Specialitka. Tak. Pleasure to have you at the Federal Station, Commander. I know, thank you. Authorization cleared, land on pad 1-4.
Docking initiated. Landing gear deployed. Landing completed. Yep. Už něco prodat asi ne. Tohle můžeme opravit aspoň trošku. Misi jsme žádnou neměli, že jo? Doufám teda. Jo. Tohle jsou ty mise těch lodí. Nějakou slyším nějaký střelby. Tak. Jdeme se podívat k barmanovi. Co s tím můžeme udělat, no? Jestli nám to, co jsme teď našli, všechny ty hromady věcí nějak k něčemu budou. Strašně zajímavý zkusit někdy přijít do výtahu a zůstat koukat do zdi, nebo točit se. Většina lidí se otočí ke dveřím a prostě zůstat takhle stát. A pak vycouvat ven a koukat na ty ostatní lidi, jak na vás koukají, ne? Tak. You and Mark, you don't want to be caught unprepared. Yes. None of these guns will let you down. Tak, antikvára mám teďkon vytuněnýho, takže to ještě chvilku budu něco hledat, ale... Tak, ale těch dat nemám moc, no, tak budu muset najít a upgrade-ní Mavericka. A na to potřebuju grafín, toho jsme tam našli hromadu. Tady jsme to podle mě, ten suit schematika, tohleto jsme podle mě doladili docela dobře. A... Ta stejná data, takže... No, takže příští lov bude na ty manufacturing instructions, takže bych vzal nějaký mise, který to hledají. No a přitom už tam rovnou určitě někde najdu nějaký grafín, že? Nebo ho můžu prodat. Čekejte, data nemůžu koupit, že jo, ty nevymyslím. Data musím fakt přinést. A grafín... No, když nevím, jsem ta data, tak... Toho barmana. Jo. Take a look in the make a business trends. Okay. Feel free to browse my wares. Tohle nebude prostě, no. To jsou jenom tyhle věci. Každopádně super. Tak a grafín, ten byl... Tady. Ten slepej. A chce ho mít 25. On stojí 23, aha. Tak něčeho, čeho hodně. Kemelka Super Base. Tak. To pak nemusím řešit. Mně se nechce toho, to moc drahý. Tak. Ale mohu něco prodat, už toho mám dost. Ale houbelec. Však kolik je v těch assets? 360, ale bych přidal všechno, co mám, co tmeka. Tak nebudu to dělat. Protože hodně věcí tu mám jako navíc, ale jako já radši vyměním za něco, že? Ale v tom zboží, ale houby, vždycky kliknu mám. Spoustu věcí tady jako nebudu potřebovat, že? Třeba tady ty chemical sample Californium. Se schválně podívám, když tak já přepnu, jo. Tak odevřu ten Edit Box a schválně, jestli to tady najdu. Materiál, když už to tady má, co jsem to, ach jo, moje paměť. Hledal jsem Californium. Californium tu není, takže když se podíváme, jak Californium Odyssey. Tak, jestli se to k něčemu hodí, tato věc. Asi ne. Jo, tady je co? Data. Tak asi ne. Ale vypadá to, že to k něčemu není to Kalifornium, no.
Ho prodáme, ať šetříme. Že to ubírá místo, že jo? Ale on prostě tam omezený to množství toho místa. Kalifornie. Trufám fosil, vždycky někdo najdu, bych to chtěl asi. No. Compact library. Ale no, toho mám taky hromadu, tak. Infinity, 40 infinitů, no. Vůbec netuším, co to je. Tak. A počka, kolik jsem z toho řekl? Že bych prodal ty Kaliforniu. Ale když se podíval sem, tak z toho nic vůbec tady není. Ten Kaliforniu fakt můžu podle mě prodat. Já. Kaliforniu. Jsem to asi pro švih. Stáli jsi to, to vím. Dobrá, takže 900 tisíc, no. Něco jsem tím prodám, uvidíme. Sure, I'll take it. Anything else I can help you with? Nope. I appreciate your custom, commander. Okay, já se podívám, jestli by mi... Tenhle mi nabízí nic. Že bych vzal nějakou tu misi na... Reactivation se mi hodí úplně hodně moc. A má nějaký data? Oh, ne, to ta data mě nezajímají moc. Ale já potřebuji udělat zase 10 těch misí téhohle typu. Tak já zkusím. Tak v příštím videu. Tak zatím se mějte. A čau.